τέμπε, μισή του τέμπε, μπρο! Τσαξαρέ. Let you steam it. Ich komm mal back there. Weit, war weit. Gut war. Střílej po něm, jeho kamuš po mně střílí. Violete! On se lá, ten týpek. Ježi, on je nejlepší loot. Kde je ten kámoš? Tady ničí strom. Nice. Ježiš, to co má za Bloom, ty kokot? Ok, je nahy, ty mi ho vyžereš. Je, zič to! Já! Oh. Kam zalez? Tady tady do toho autu. On rebootuje někdo. To mi říkaj, že je rebootuje prostě. Devadesát? Krachlej. Já jsem mechanický bok s tou čarčkou! Auto! Na skle. Paně? Tři, osm, ok, čáčka je nejlepší. Kde je do piči? Nic nevidím, to zase přesvícený hovna. Kam můžu mě přestat hitovat, vole, pod... Co dělaj, vole, my jsou mrdlí. Jeden je pod, jeden je pod? Pod? Jo, tak halo. On je tady dole někde. Jiná. Vyň tady. Ne, už jsou u sebe. Víš, že to je extrém, kámo. Jak hra, hrajou. Ať ty posar, vole, třeba. Počkej na mě! Zič to! Nemáš shockwave? No. Pikni, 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 pikni. Tak nic. 60 asi zhruba. Plus minus autobus. Chilluj, chilluj. Druhý je tady pode mnou. Dobrý, pojď pošlo na druhýho. Oho, ty pičo. Počkej. Počkej, já tu jdu. Vypadni sama. 20. Kámo, on tam je... Ok, to je bol. Halo, kde je? Já se sem dostal, kurva, teď byl nahoře. Ok, to je bol legit. Ale jsou kouzelníci tady hráči. Oni hrajou jak retardi, prostě já než někoho najdu, tak jsou oba dead. No, klérou celou hru, vole, jste ty kokota. No dobře, oni jsou špatní, ne, že ty jsi dobrý. Tam jsi, tam je další. Tak rifni. Oh, ty kokota jde blej, kurva! Já jsem se taky málo spadl. A na co šetříš ten rif jako do další hry, ty kokote? Já nemám matro vůbec. Píčo, puč! Ten ty koko, ty seš jeblej legit! Tady, holdino, holdino, holdino! Kde? Tady!
speciální jednotka. Je píša, kámo. Nemá tu radioaktivní zbraň, to nevidí do keří, ne? Ne! Violeta už jdou, jo! Violeta, Violeta, jeden je krklej, Violeta! Au! Mě vykuš, ty vole, smaško! Oj, v klidu. Krklej. Krklej, nok. Kastřelnice, nech ho dojít do zóny, nedraží jo. No, no, týho. Ježiš, pičo. Aha, nice, to co je jako tohle? Kámo, to jak hrajou. Veleta nemá matro. Oni mají zónu ještě. Musíme jednoho snipnout. Počkej mě, tady máš matro mě. Nestav ty vole mrdlo. No tak tohle tady bylo extra no. Jako mám 400 matra. A 1100 jenom. Jako nemáme tu. Ty pičo, proč jsem to, proč jsem basil na zasraný tam. To je škoda teď no, to by nás savela jak svině. No právě, dobrý pojď. No jako musíme tam nějak jít no. No víc jo, hla. Já mu zkusím ujebat hlavu ještě nějak. Počkej, tam nejsou ještě, ale chilluj. Du, chilluj, chilluj, chilluj. Já tam nejsem, já jsem čekal, že bych ho snipnul. Já zbíluju, hla. Dobrý, chilluj. Jeden minus 16 od nich. Dobrý, jsem tady. Oni jako taky nejsou v zóně. Jako jít, vole, jinou je zónu. To nedání hej. Já vím, já vím. Ok, co mi dal? Dostal 41, ale dostal z prvního toho druhýho. To není dobrý tohle. Expanduju. Expanduj. No, já se potřebuji. Já nemám matro, nemám matro, nemám matro. Nemám matro, nemám. Mám pade matra. Čamu, jak to hraješ, ty vole? Dostal 41 zález na chvilku. Taky. Jako hraju to jako píčo, nevím jak no. Teď si zkusí podjebat, vole. To nepodjebeš, vole, to je to tam jenom ničíš, vole, hiding spot. Ale hovno. Dropnul, kamo. Krklej, ta siren krkla. Ničím to v zóně. Ta siren padá. Ne, kde je? Ok, kamo, že to jsou planice, ale tady... Jo, jako já nevím, jak to hrajou, no. Dám si medkit, já na 25. Já chilluj, no. Jako, ale hraju to jak najebanci. Ty vole, to je extrém do píči. Co mi dál ještě prostě, já nemám matro jo, dal jsem 41. 115 na high. Nice. Tady. Já nemám matro. Oni odebě to zóny. Já jsem dead. No, kinezik je no. Já jsem jen na zónu, je nahoře. Já chci pro, a mě bude jen do zóny. Kámo, jak to hrajou. Mě taky odebal no. On má 2 killy prostě. GG no.